Zdeněk Hlaváček, velitel Rychnovské policie, je hostem naší diskuze v měsíci lednu. Hezký den, pane veliteli. Dobrý den. Tak jaký byl rok 2012 z pohledu policie tady v Rychnově? Rok 2012 se nijak zvlášť nevymykal letům předchozím. Pokud se týká trestné činnosti, tak již několik let ta trestná činnost je zhruba na stejné úrovni. Kdybych měl říct si pár čísel, sice statistika není ještě zcela uzavřená, ale zatím to vypadá, že bylo spácháno 1154 případů trestné činnosti oproti 1170 v loňském roce, čili ten rozdíl tam je zanedbatelný. Při objasněnosti asi necelých 54%. Ta objasněnost je lepší, než byla v loňském roce. V rámci Královéhradeckého kraje je tato objasněnost nejvyšší a v rámci republiky nemám ještě přesnou statistiku, ale určitě budeme patřit na přední místa. Když se podíváme na ty konkrétní trestné činy, co tam převládá? Čeho se zločinci dopouštějí nejčastěji? Stabilně převládá majetková trestná činnost, ať jsou to krádeže prosté nebo krádeže loupáním. V letošním roce výrazně poklesl nápad násilné trestné činnosti, co do počtu skutků. Na druhé straně zase byl u nás spáchán velice závažný násilný trestný čin, kdy jsme se výrazně podíleli na dopadení trojnásobného nebo pachatele trojnásobné vraždy na Tynišsku. Takže nápadem trestné činnosti je to vždycky majetková trestná činnost, která převládá. A co si myslíte, že je tou příčinou, že klesá ta násilná trestná činnost, o které se teďka hodně hovoří i díky médiím, kterou jsme, jak si říká, masírovaní? Tu hlavní příčinu nejsem schopen pojmenovat, protože každý rok je to jinak. V loňském roce jsme měli daleko více násilné trestné činnosti, když jsme měli několik přepadení benzínových čerpacích stanic. Je pravda, že jsme několik těchto případů objasnili, pachatele jsou ve vězení, takže je možná i to hraje svou roli, že určitá skupina pachatelů je izolovaná. Na druhou stranu za násilnou trestnou činnost jsou skutečně přísné tresty, kdy při těch loupežích hrozí pachatelům až 10 let odnětí svobody. Takže asi nejsme region, kde by ta násilná trestná činnost nějakým způsobem kulminovala. Pojďme se zastavit u těch konkrétních nejzávažnějších případů. Vy jste tady nastínil dopadení trojnásobného vraha na Tynišsku. Jakým způsobem tam ta policie zafungovala a co bylo tím, co vás k pachateli dovedlo? Na tento případ si vzpomínám plně přesně, protože shodou okolností se to začalo to v lednu loňského roku, kdy nám bylo oznámeno, že soused nalezl mrtvou paní ve skříni v Tyništi. To byl počátek. Zpočátku nebylo zřejmé, že skutečně se jedná o vraždu, ale během velice krátké doby jsme dospěli k názoru, že jedině smrt byla způsobena zaviněním další osoby. Shodou okolností tato paní byla v minulosti vykradena a když jsme ten případ začali prošetřovat společně s královéhradeckými kriminalisty, tak u takto závažného trestného činu prostě se dělá skutečně podrobné vytěžování osob, ať už je to v místě toho trestného činu, mezi galérkou. A pravda je ta, že naši policisté získali prvotní informaci k pozdější osobě pachatele, že v ten uvedený den disponoval nezvyklé částkou peněz v hospodě, kde prostě utrácel. To byla ta základní informace, která nás dovedla k té podezřelé osobě. Během toho vyšetřování dále jsme prověřovali tu skutečnost, že z okruhu tohoto pachatele jsme měli pohřešovanou osobu. Tak ještě zpočátku jsme sami ani tomu nevěřili, jsme si říkali, aby pak náhodou tu osobu nezavraždil taky, protože se ta osoba byla zhruba rok pohřešovaná. Nicméně se nám podařilo tuto skutečnost objasnit. Skutečně on svého strýce zabil také kvůli penězům a hodil ho do studni, to bylo lípě nad Orlicí. A potom jsme měli informace o požáru na Šumpersku, kde pachatel úmyslně založil požár a pitva prokázala, že osoba byla zavražděna, která tam byla, a byla tam vazba taky na tuto osobu.
Takže jsme do třetice podrobným výslechem se nám podařilo tohoto pachatele z tohoto trestného činu usvědčit. Abychom byli kompletní, tak pachatel dostal později u soudu doživotí. Ale pojďme na další případ, který zaměstnal rychnovskou policii. To bylo vykrádání objektů městských úřadů, kanceláří tady ve městě a po celém okrese. Jaká tam byla konkrétní škoda a co tam vedlo k dopadení pachatele a jak tam právě policie pracovala? Tyto případy, o kterých mluvíte, ty nás skutečně začátkem roku velice trápily, protože prakticky nebyl týden, abychom neměli napadený objekt, zejména tady ve městě. Neměli jsme tušení, kdo by mohl být pachatelem, protože ty objekty byly, tak jak říkáte vy, jak všeho chuť. Od městského úřadu počínaje po dům dětí a mládeže, drogerie, čili obchod, různé advokátní kancelář, různé ziskové organizace. Takže nám trvalo poměrně dost značnou dobu, než jsme získali konkrétní poznatky a měli jsme prostě připraveno, nebo chtěli jsme toho pachatele chytit příčinu. Protože známe z minulosti, jak je obtížné potom dokazovat tu trestnou činnost, kterou on spáchal. A takže jsme za použití technických prostředků jsme tohoto pachatele sledovali a čekali jsme na vhodnou příležitost, kdy udeří. Měli jsme vyzkoušeno, že on přes den si ty objekty prohlížel a v noci potom realizoval tu krádež za pomocí své přítelkyně. Takže jsme zjistili, že nám obhlížel objekt v Solnici, což polohou vozidla nám ukazovalo na mateřskou školu vedle Alfy. Takže jsme tuto mateřskou školu hlídali a skutečně pachatel tam vnikl. Zpočátku se mu podařilo utéci, v zápětí jsme ho zatkli. Kilometr od místa stála jeho přítelkyně, která čekala, až provede to vloupání, že ho naloží a odveze ho domů. Nicméně jednalo se o zkušeného kriminálníka, který tuším od 15 let s malými přestávkami byl neustále ve výkonu trestu. Takže nakonec jsme mu prokázali asi 23 vloupání do těchto objektů. Nejenom v Rychnově, bylo to i v Černíkovicích, co si vzpomínám. A tam škoda tam byla několik set tisíc korun. Pachatel byl odsouzen k nepodmíněnému trestu odnětí svobody a ta jeho společnice dostala podmínku. Dá se říct, že v posledních letech rychnovská policie v podstatě každý rok řeší nějakou korupční aféru. Byli to úředníci tady na Rychnovské radnici, byl to úředník na Kostelecké radnici a v loňském roce, v roce 2012, dopadli úředníka v Dobrušce na městském úřadě. Co konkrétně se dělo tam a jak postupovala policie v tomto případě? Dalo by se říci, že každý rok se zaměříme na jednu radnici, ale tak to skutečně není. Konkrétně v Dobrušce se jednalo o případ, kdy se obrátil na policii občan s tím, že mu byla vyměřena pokuta. On tu pokutu zaplatil a přitom zjistil, že městský úřad po něm znova ty peníze chce, protože říká, že peníze nezaplatil. To byl prvotní impuls, že něco v nepořádku. Ten občan se původně obrátil na vedoucího tohoto úředníka, nebyl spokojený s vysvětlením a proto přišel na policii. Takže my jsme začali ten případ prošetřovat. Podstata byla v tom, že občan se dopustil přestupku, měl platit pokutu, úředník mu se s ním dohodl na splátkovém kalendáři a tento občan nebyl z našeho okresu, ale dojížděl a vždycky, nebo měl tomu úředníkovi zaplatit určitou částku peněz, předat mu ji hotovosti proti pokladnímu dokladu, ale protože onemocněl tak a nemohl a tento úředník ho neustále urgoval, kdy už to přijde zaplatit, tak chtěl na tom úředníkovi, ať mu řekne číslo účtu městského úřadu a že ty peníze pošle. To se moc tomu úředníkovi nelíbilo, nicméně mu to číslo účtu dal, ale to číslo nebylo číslo účtu městského úřadu, ale číslo jeho soukromého účtu. Takže my jsme se tomu začali věnovat, šli jsme 5 let zpátky, všechny přestupky, které on za tu dobu projednával,
Zjistili jsme zhruba u, vyslechli jsme kolem 200 lidí a v současné době bylo proti úředníkovi zahájeno trestní stíhání a škoda se pohybuje nad 800 tisíc korun. Což je, troufnu si tvrdit, jeden z největších případů v posledních letech tady na tomhle okrese. Pokud se týká zneužití pravomoci veřejného činitele, tak co do výše škody, tak určitě. A i co do způsobu spáchání, tak dá se říci, že tento úředník postupoval několik let. Nakoupil si v papírnictví pokladní bloky, které vydával jako potvrzení, takže lidé žili v domnění, že mají doklad o tom, že to zaplatili. On ten spis zpracoval tak, jak zpracovat měl, ale nedal do toho systému městského úřadu, že ta osoba je dlužná vůči tomu městskému úřadu. Čili docela, dá se říct, v uvozovkách kvalifikovaná trestná činnost. A nebýt toho, že jsme byli upozorněni tím občanem, je otázka času, jak dlouho by to ještě tomu úředníkovi procházelo. A teďka poslední případ, o kterém bychom se rádi zmínili, to jsou krádeže v dodávkách, krádeže nářadí. Jak jsme sami viděli, máte plnou zasedací místnost kradených věcí. To byl také hodně velký případ. Ano, to máte pravdu. Jak jsem říkal, že v začátkem roku nás trápily budovy městských úřadů a podobně, kdy nám pachatelé prováděli vloupání tady ve městě, tak nám začala běžet od léta série vloupání do motorových vozidel, zejména firemních. Shodou okolností asi po 3 měsících jsme díky kamerovému systému v Amberku získali základní informaci, že se nám tam pohybovalo vozidlo. Nebylo zřejmé, jakou má SPZ-ku a typ, ale byla to taková základní informace. Takže jsme se nám podařilo různýma kombinacemi prostě natypovat pachatele, kterého jsme dál sledovali, protože nám bylo jasné, že musí mít někde odbyt a chtěli jsme se dostat dál a chtěli jsme zajistit co největší množství těch odcizených věcí, takže to trvalo potom ještě nějakou dobu. Nicméně jsme přistoupili k realizaci toho případu a i my jsme byli překvapeni rozsahem té trestné činnosti, protože v současné době máme zajištěno na naší zasedací místnosti 670 věcí, čili různých od různých brusek, vrtáků, centrál, prostě všeho chuť. Takový dobrý supermarket tam máme teďka. A zatím se nám podařilo prokázat tomu pachateli vloupání zhruba asi do 70 motorových vozidel. A věci, které jsme zajistili při domovních prohlídkách, které probíhaly jak na okrese Ústí, tak na okrese Svitavy, tak na okrese Šumperk, tak zajištěné věci jsou zhruba v hodnotě kolem 5 milionů korun nyní. Pravda je ta, že ta škoda je určena tím, co říkali poškození, takže bude následovat ocenění těch věcí znalcem, takže ta škoda bude nějakým způsobem ponížena, ale v každém případě se bude pohybovat v milionech korun. Na tohle to všechno, pane veliteli, o čem hovoříme, nicméně potřebujete velkou řádku policistů a tím se dostáváme k dalšímu tématu. Jaký je aktuální personální stav policistů tady v Rychnovském okrese? Kolik jich je? Jejich dostatek? A budou se třeba ty stavy nějakým způsobem měnit v letošním roce? Jestli je dostatek policistů, tak já mám uvedu čísla. Není to tak dlouho, když rychnostská policie disponovala 218 policisty. V současné době máme 160 policistů. Nicméně ty úkoly, které plníme, tak ty se nijak nezměnily, takže musíme si vystačit s tím stavem, který máme. Nicméně tento stav je již po několik let asi tak na stejné úrovni. V loni po dlouhé době jsme mohli přijmout 4 policisty, což jsme také udělali, ale bohužel zrovna jednoho jsme ve zkušební době propustili, protože si představoval práci u policie trošičku jinak. Do dneška nechápu, jak mohl projít psychotesty ten člověk, takže jsme ho velice rychle zbavili. Nicméně těch 160 lidí, museli jsme tu službu přizpůsobit těm 160 lidem. To znamená, že v loňském roce konkrétně jsme byli donuceni zrušit policejní stanici v Amberku, protože jsme neměli
početně na to, abychom tam tu službu zajišťovali. Což nevidím jako velký problém, protože oddělení v Kostelci, vzdálenost Kostelce a Vamberka není tak velká. Takže máme oddělení v Kostelci, které plní ty úkoly na úseku i Vamberka. Žádné jiné změny na úseku obvodních oddělení jsme nedělali. Máme ještě jedno malé oddělení v Rokytnici, kdy byla svým způsobem trošičku snaha mých nadřízených to oddělení také zrušit, ale vzhledem k tomu, že ta situace, já tu situaci znám velice dobře, protože jsem tam před 30 lety dělal velitele, takže vím moc dobře, jaké problémy jsou spojeny, když to oddělení je v té vzdálenosti od centra, což je kolem 20 km, takže to není vůbec jednoduché. Takže nakonec mí nadřízení usoudili, že to oddělení i v tom menším početním stavu tam může fungovat. Takže myslím si, že jsme se už přizpůsobili tomu početnímu stavu a zatím mám dohodu s krajským ředitelem, že pokud by byly volné tabulky, tak kromě Hradce jsme jediný okres, který by mohl přijmout ještě nějaké policisty. Já vás zastavím, pane veliteli. Když to poslouchám, ta čísla, říkáte 218 policistů jste měli, 160 máte, rozdíl takřka 60 policistů, 58 policistů. Laicky mi z toho vychází, že to musí být někde vidět. Jsou ti policisté méně v ulicích, nebo jak konkrétně to pocítí ti lidé? Samozřejmě naší snahou je, aby ti lidé to pocítili co nejméně, ale nemůžu odpovědně říci, že to ti lidé vůbec nepocítí. Protože někdy ty dojezdové časy, dojezdové vzdálenosti jsou, nemůžeme stavět tolik lídek, jako bychom stavili, kdybychom měli ten počet lidí takový, jaký jsme měli dříve. To znamená, že těch hlídek nočních není tolik, jako bychom si mi představovali. S tím já nic nenadělám, prostě musíme pracovat a výsledky, objasněnost a nápad trestné činnosti, tam není žádný zvláštní rozdíl proti tomu, když jsme byli v tom počtu, o kterém jsem vám mluvil, anebo nyní. Ta objasněnost je zhruba stejná a já se domnívám, že lidi snad ani nezajímají procenta, jestli je objasněnost taková nebo maková, ale jestli se nemusí bát noci vyjít na ulici, jestli se nemusí bát pustit děti do školy a podobně. A kdybychom brali takzvanou mapu kriminality, kterou sestavuje vždycky ministerstvo vnitra, myslím, že během ledna bude jako sestavena, tak na tom určitě budeme dobře jako loni, kdy bylo pouze 5 okresů, kde bylo bezpečněji v uvozovkách než u nás. To jsou různá kritéria, kdy se počítá ten index kriminality. Takže i v tomto malém počtu se snažíme, abychom prostě ty úkoly na ty úseku bezpečnosti splnili. Kolik těch policistů je konkrétně v ulicích? Říkáte číslo 160, to jsou určitě někteří kriminalisté, kteří pracují především v civilním oblečení, jak to říct, ti, kteří sedí tady v kanceláři. Kolik je konkrétně policistů v ulicích, třeba i každý den? No, to se nedá říct takhle každý den, protože každý den je jiný policisté. Záleží na tom, jestli to oddělení třeba v Rokytnici, kde mám 8 policistů, tak nemůžu pokrýt službu 24 hodin, aby byla stálá služba plus dvoučlenná hlídka, aby byla každý den venku. To nelze. Takže my se snažíme, třeba Rokytnici pomáhá rychlostské oddělení, kde je více lidí. V Týništi nám chybějí policisté, kde máme jenom 12 policistů, takže tam zase jim pomáhá Dobruška. Dá se říci, že vždycky reagujeme na tu bezpečnostní situaci v rámci toho okresu. Je pravda, že prostě jsou dislokováni v těch 5 obvodních odděleních, teď mluvím o pořádkové policii, ale ta navzájemný pomoc, to je otázka, jak to nastavíme my jako vedení, protože musíme těm menším útvarům pomáhat prostě. Takže já teďka přesné číslo, kolik každý den, to je každý den je prostě jiný. A stanovujeme to prostě podle, ráno máme vždycky operativní poradu, pokud se v noci něco událo nebo očekáváme nějakou událost, tak podle toho ty hlídky různě přesouváme. Navíc ještě máme dopravní policii, která sice charakter dopravní policie je jiný, měla by hlavně působit na úseku prevence, vyšetřujou dopravní nehody, ale když je potřeba, tak je používáme i na výkon služby v rámci veřejného pořádku a podobně. Na závěr, pane veliteli, poslední otázka. Aktuální téma, prezidentská amnestie. Jaký je názor
policejního velitele na tento krok prezidenta Václava Klause? Tak můj názor je zcela jednoznačný. Já v žádném případě s takovým rozsahem amnestie nesouhlasím. Podle mého názoru nemám problém s tím, pokud amnestie řeší případy nedbalostního trestného činu, s tím nemám problém. Mám problém zejména s tím ustanovením, kde v amnestii se řeší, nebo amnestie vlastně nám osvobodí pachatele, kteří více než 8 let nebyli postaveni před soud. Mám tu zkušenost, zaprvé se jedná zejména o pachatele hospodářské trestné činnosti, jedná se o kvalifikovanou trestnou činnost. Tito pachatelé mají advokáty a taktikou těchto advokátů, kdy je společně s pachateli co nejdéle zdržovat to vyšetřování trestného činu, protože i to, že uplynula určitá doba od spáchání trestného činu, pak při výroku soudu je nějakým způsobem vždycky zmíněno a je to pro pachatele výhodnější. Čili tady to není o tom, že bychom my pomalu vyšetřovali státní zastupci nebo soudci, že by pomalu soudili, ale my se musíme vyrovnávat se spoustou obstrukcí, kteří tito pachatelé prostřednictvím svých advokátů nám znášejí. A z toho důvodu mě teďka velice mrzí, když tyto případy vlastně přijdou vníveč. Máme tady konkrétní případ Vanily, která pyramidové hry, která zasáhla náš okres začátkem 2000-2001. Kdy jsme případ vyšetřovali, táhlo se to od roku 2001. Je tam zhruba 300 poškozených se škodou přes 3 miliony korun. Když se konečně podařilo teď v prosinci odsoudit dva pachatele k podmíněným trestům, tak vlastně amnestie nám tento případ zastavila a tito pachatelé budou jakoby netrestáni. A obávám se, že poškození se žádných nároků nedočkají, protože ty jejich nároky v občanskoprávním řízení budou promlčeny. Možná řeknu silný výraz, souhlasíte se mnou, že je to výsměch nejenom poškozeným, ale ve své podstatě i vám policistům? S tím souhlasím. Já se na to ještě snad víc dívám z toho pohledu těch poškozených, ta zoufalost těch osob, protože oni byli poškození, pachatelé se jim vysmívají, a oni se nedočkají ani toho materiálního nároku. To, že jsme my třeba dělali zbytečnou práci, dobře, jsme placeni za to, abychom ty případy vyšetřovali. Ale pořád nejste placeni za zbytečnou práci. Nejsme placeni za zbytečnou práci, ale my to snad zkousneme lépe, ale být na pozici toho poškozeného, který veškeré úspory věnoval do nějakého pofiderního programu, nebo když vidím v televizi případy Trend, Quantum, H-systém a tito pachatelé budou dneska vlastně bezúhonnými občany, tak to opravdu nesvědčí o tom, že chceme zatočit s korupcí a podobně. Prostě 8 let trvající trestní stíhání při dnešních možných procesních různých zdržovacích taktikách není pro některé právníky problém, aby ten případ tak daleko vlekli. Takže tady tu část amnestie jsem absolutně nepochopil. Pane veliteli, děkuji vám za rozhovor. Ať se vám i policii v roce 2013 daří. Děkuji. A vám hezký den.